Já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude reakce na další video od Prdy 9, už má 5 odběratelů, 5 fejkových odběratelů, předpokládám, a je to Škola končí. Před 3 hodinama to vydal. Čaute lidi, já jsem... Máme tady Škola končí, má to 4 minuty, takže lepší jak to vyvolávání duchu, no a jen se kouknu na to. Jsem Prdy 9 a... Mám Už jenom ten šátek. Napodobenej fejka a ty brýle, no ten nejfejk má tady 2 hosty. Je to Jonis 000. Hej, odběr na můj kanál. A Hoši, krásný pozdrav. Odběr na můj kanál. To je nice pozdrav, jo. Já jsem na něm už natáčel podporu, takže OK. Samozřejmě taky. A Kolečko Troll, to je ten, co... Kolečko Troll, ten už náhodou Nejsem to já, ne? nenatáčí, ale OK. To je jedno. No jenom to důležitý, proč to točím, je... Že končí škola. Přesně tak. To nám asi nedošlo, že je to tady napsaný, že škola Kámo, končí. Ty kokos, to by mi nedošlo. Jonis 000 odjíždí domů. Jo. A No a to, tak odjíždí domů, mě to nezajímá. takže Jonis 000. Ujel mu jméno, no. Odběr na můj kanál. Zase odběr na můj kanál. Jak vyvolává. Tě nikdo nesleduje, Tak kámo. se někud, se podívejte. Klídněte, hoďte tam ty lajky, vole. Ale to, Vole, prosté slovo. ale kluci z naší třídy, už byli to kámoši. Jo, bohužel s nima chodím do třídy. Se všema 3, co jsou v tom videu, chodím do třídy. A kámoši jsme nebyli. Ale Už ne, Protože už nám hejtí. no už nás hejtí. hejtí, já vás hejtí. Teď jsem vám ještě udělal reklamu. A to samý Maty, udělali jsme vám reklamu. Tak držte hubu. A nehejtíme vás. Tomu jednomu videu a dělají parodie různé. No, OK, parodie, to bylo zamýšleno na tom, aby se zasmáli. A ne, že to měl být hate. A jako, sorry, ale vy tím ještě oblbujete, ty, co mu tomu věří, tak ještě tím oblbujete, že to je strašně real, že jsou duchové a že to tady všechno toto a já nevím, co dál. Určitě to nesledujte. A proč to nemáme sledovat? Právě, že nás aspoň někdo sleduje, na rozdíl od vás nikdo nesleduje. Logic. A reakce, samozřejmě. No jako máte... Jak? Kolečko tam řekl, takovej shit, já ti dám shit. Máte 7, to ještě... Neumíš číst, je to Maty 77. To ještě Ještě chápu. kámoš. Ten je ještě kámoš, ale... To bere jako pro pozabení, ale... To je pravda. Ostatní to berou jako vole, to je... Jaký vole, to je sprostý. Nevím co. Hej, ale neříkej to, vole. Jaký vole, zase sprostý. To řekl, to je tak. Ale já jsem říkal to... Nemá to ani HDčko. Já prostě nemoc prostě. Je okay. Tohle je family friendly kanál. To bych chtěl vidět. Třeba nějaký malý děti, co se koukali na to vyvolávání duchu, což se raději nikdo nekoukal lepší. Tak třeba to by věřili, no. A teďka se budu bát, že tady budou duchové. Takže my jsme teďka skoro doma. To je v pozadí krásná stavba, natáčí to v krásném Že prostředí. bychom se prozradili. A neříkejte mi, napište mi do komentářů, že kopíruju od nejfejka. Ale kopíruješ od nejfejka. A je to pravda. No a hlavně jako, no, radši. Já jenom chci skrýt moji identitu. Když tě stejně nikdo nesleduje, tak můžeš natáčet klidně i bez Já nevím, masky. já to pauznu na chvilku a potom vám... Krásný zvuky v pozadí. Nějaký zemřel. Tak zatím. Takže já vás zatím zdravím, druhý Zatím půlky zdravím. takový. A my Druhý jsme půlky takový. vlastně už skoro doma. Ale u druhý půlky čeho? Jak jsem říkal, nebudu vám říkat, kde jsem. Už to řekl 2. A vlastně... A stejně, nikdo tě nesleduje, takže je to jedno. Nejsme. A jsem jako rád, že jsem dostal docela dobrý známky. My jsme s Kolečkem dostali 3 dvojky. To dá, to dá. Jako není to 2krát nejlepší, ale nejsou úplně. Já jsem na také 3 dvojky, ale Třeba jsou ve třídě tací, který docela horší známky. Třeba 4. mm, A nebudu zmiňovat. Nebudeme zmiňovat, Je kdo. to... čekali byste to, že je to od kluka.
Ano, je to. Ale je to od kluka, že se čekal dobře. Takže je to, takže my jsme už skoro doma, nebudu vám říkat, kde se. Už to jako po třetí. Já vím, Po třetí. Jsme super blbí. A my jsme to nestačí říct jednou nebo dvakrát. My to musíme slyšet po třetí prostě. Teďka dostaneme peníze za vysvědčení. A Počkat, co se dostanou? peníze za vysvědčení. Peníze za vysvědčení, jo? OK, to je mě zajímavé, co se za ně koupíš. Třeba lepší mikrofon, aby tě bylo vůbec v tom videu rozumět? A to bude to. A potom můžete už někdy vidět video na nový telefon, na nový telefon. Jo, bude to lepší kamera i lepší mikrák. Tak já bych řekl, že to pro tohle video stačí. Jestli chcete Jsem rád, že vidět už to další video, ukončil, to strašně. můžete zanechat odběr. Odběr, jo. No, odběr ti dají možná tak tvoji spolužáci a i já mezi nima nebudu. Like, jo, no to ti taky dají možná, to jen tak tvoji spolužáci. Jediný, co je na ten kanál je dobrýho, je to intro, to jako celkem jde. Jste tu nový, nechte odběr, aby vám neumítlo žádný video. A hlavně, kolečko, na tvůj kanál ti nikdo odběr nedá. Ty videa stojí jako, ty bys mohl vzít a vysypat je do kanálu všechny. Je to hrůza a nedá se na to vůbec koukat. A hlavně už nenatač, takže proč by ti měli dávat odběr? A konečně, aby vám neuteklo žádné jiné video. Tak já se s váma, jo, Hezký komentář. já mám, Hezký komentář, no, to ti možná napíše, tak jako tvůj fejkový účty, ti možná napíšu, jo, super video, nice. To je, tak ti napíšu možná tvoje fejkový účty, ale zbytek ti napíše, že to je hruza, pořiď si mikra. ale hezký. Tak já vás zdravím, tak já se s váma loučím a čau. Ještě jedno nakonec. Proč nosíš takovýhle hyce, šátek, když nemůžeš pomalu v tom šátku ani dejchat? Jako, prostě, to je úplně mimo to jde, to jako, prostě, nejde prostě. No, já si myslím, že pro dnešní reakci by to mohlo být všechno, takže čus.